Obyvatelé Litoměřic opět dostávají příležitost nahlas říci, co se jim ve městě líbí, kde naopak žádají změnu k lepšímu a navrhnout vlastní řešení. Zároveň se dozví, jak jsou řešeny problémy města definované v loni. Již tradiční veřejné diskuzní fórum desatero problémů Litoměřic se za účasti radních, zastupitelů, vedoucích pracovníků městského úřadu a dalších kompetentních lidí uskuteční ve středu 5. dubna od 16 hodin v Domě kultury. Akce už se pořádá po několikáté, účast neustále stoupá a každý z občanů zde má možnost vyjádřit se k různým problémům města, vyjádřit se k tomu, co se třeba podařilo, ale vyjádřit se i k tomu, co se mu jeví jako špatné a kde je potřeba udělat určitou nápravu nebo opatření. Své náměty mohou lidé vznášet u oblastí, jako je životní prostředí, doprava, školství, kultura, sport, cestovní ruch, ekonomika, sociální oblast, zdravotnictví, veřejná správa, územní rozvoj a bezpečnost ve městě. Součástí akce bude již tradičně stůl mladých. Na fóru zazní také prezentace návrhů projektů, a to v rámci participativního rozpočtu, na který bylo v letošním roce z rozpočtu města vyčleněno 200 000 korun. Do 1. února byly doručeny pouze dvě žádosti o podporu, z nich pouze jedna, projekt Bosé stezky, byla městem doporučena k realizaci. Při akci bude opět připraveno hlídání dětí, tombola, ochutnávka fair tradeových výrobků a ovocných moštů, prodej a prezentace produktů místních neziskových organizací. Problémy definované na fóru následně ověří anketa na webu zdravémesto.litomerice.cz a v listinné podobě v infocentru na Mírovém náměstí. Druhou složkou ověření problémů bude sociologický průzkum, uskutečněný na reprezentativním vzorku 500 obyvatel Litoměřic. Výsledné top problémy definované v letošním roce vzejdou z 10 nejpalčivějších problémů z fóra, ankety a sociologického průzkumu. Poté budou předloženy radě a zastupitelstvu města k řešení. Některé z těchto akcí se daří zrealizovat i hned, například to bylo vícegenerační hřiště s kompletním vybavením na Střeleckém ostrově. V letošním roce často opakovaným problémem třeba byla otázka tržnice, městské tržnice. V letošním roce bychom měli soustředit ušetřené prostředky a začít s realizací této akce. Dlouhodobým problémem třeba byl přechod pro pěší v té části Horního nádraží, rovněž zrealizováno, a tak bych mohl pokračovat dál. Takže jsou akce, které jdou třeba zrealizovat ještě v tom samém roce, ale jsou některé, které si na realizaci musí počkat, protože podléhají buď nějakému dalšímu řízení, schvalování, případně žádostem o dotace a tak dále. Je to veliká příležitost přímo na místě se vyjádřit k dění ve městě a budu rád, když vás přijde co nejvíce.